Trenér, jak byste zhodnotil utkání poháru proti Chlumci nad Cidlinou? Porážka. To je velký zklamání, samozřejmě dostali hráči šanci ty z toho širšího kádru, který si myslí, že by měli být v té základní sestavě, že by měli hrát v té lize a dneska měli možnost se předvíct. Bohužel to odehráli tak, jak to odehráli, takže pro mě obrovský zklamání a některých hráčů strašně málo. Ten zápas se vyvíjel už od prvního poločasu negativně. Co jste říkal v kabině hráčům? Tak první poločas jsme nechtěli běhat a nechtěli jsme pracovat tak, jak bychom měli. Stáli jsme dlouho nad balonem, hráli jsme jeden učený na dva úteky, takže to jsme si řekli a chtěli jsme to zlepšit. To nasazení si myslím, že se nám zlepšilo druhý poločas, ale i přesto jsme neukázali kvalitu a nevypracovali jsme si žádný golový šance. Čeká nás v sobotu Plzeň, bude to asi jiný zápas, jiný hráči. Jak se budete připravovat v těchto těch nejbližších dnech? Tak máme zítra trénink a v pátek trénink a v sobotu zápas, takže se připravíme, aby jsme v mistrovském zápase z Plzní odehráli úplně jednou partii než dneska. Dobře, děkuju.